materiál a nářadí v výrobě piškotové rolády. Do šlehacího stroje dáme bílky a začneme šlehat. Do druhého šlehacího stroje si dáme míchat žloutky. Do bílku postupně přidáváme cukr k krupici. Bílky musí být krásně ušlávané. Do žloutku přidáme olej a vyšlaháme hustou pěnu. Bílek smícháme se žloutkem. Přidáme hladkou a hrubou mouku smíchanou s kakaem. Těsto vlijeme do dortového tvořítka a dáme péct na 180 stupňů asi 15 minut. Po vychladnutí korpus vykrájeme z dortové formy.
Korpus rozkrájíme na 3 stejné části. Korpusy potřeme vyšlehanou marmeládou. Namazané korpusy dáváme postupně na sebe. Korpus potáhneme čokoládovou polevou a necháme stuhnout. Piškotovou roládu nakrájíme na jednotlivé porce.
Piškotový řez zdobíme šlahačkou.